Ale tak jsme se konečně sešli na našem prvním hiphopovém sjezdu. Jo, Sráz naši crew, kurva, vole, do prdele, jo, vole. Kurva, nenadáme tady ty mrde. Dnes se tady sešla celá naše crew, opravdu jsme tady oba dva. No jasný. Jsme komplet dneska, no. ty vole. Tady special guest, ty vole, kurva. No jaký musíme zničit Alfonso Zetora, vole. Hej, ale počkej, než to je on, ty vole. Podívejte se na něj, ty vole, to je on. Hej, ale nejdřív si musím umýt boty trochu. Jo, jasný. Nemůžu na něj jít jako prase, vole. Jsem přece gangsta. A ten frér, bydlí v bloku 16. Číslo 1018-15. Já bych ho zbil z mrda malýho. Tohle se bral nám našich nápisů, vole. Bral nám naše lahváče, co jsme chtěli vrátit, vole. Ten čurák jde moc být. Jdem na něj. Mission complete. Ten parchant už je konečně tuhej. Já začnu. Jo, dobře. A ty jsi prokopturel, že jo? Jo. No, tak říkej. Může? No, tak dělej. Tak tohle je plevílek. A tohle to je Prokop tunel. Já jsem plevílek, prosím vás, nepište mě s dvojitým, nemám to rád. No a dohromady já a on, Prokop tunel a plevílek, bez dvojitýho V, vám přejem příjemný pohled. Podívejte se. Tady, ne, tady.